Kdo chce koktejly? Kdo chce koktejly? Kdo chce koktejly? Tak si podej brčko. Brčko si podej, honem. Brčko si podejte. Honem, brčko. Brčko. Tak, kdo chce koktejlík? Pojďte. Krištíku, koktejlík, na. Honem. Brčko, koktejlík. Počkej, ne. Tak pojďte. Počkej. Tak, brčko. Honem, koktejlík, honem. A vy to nevypijete, jak si pes. Tak si tam dej brčko. Ona na to sahá. Na břehu na ně číhá spousta nebezpečí. Tak pijeme. Dobrý? Je to dobré? Moc dobré. A můžu taky? Kdo mi dá koktejlík? A tak je. Tam ještě někdo? Mňam, mňam, mňam. Teda to tak rychle ubývá, že tam na mě ani nezbyde. To je dobrota. Teď mamce necháme. Teď mamce necháme, jo? Dobře, děkuju. Teď mamce, jo? Můžu ještě? A tady taky necháte? Můžu 2? No, opatrně. A já taky? David, když tak jim to přidrž, prosím. To nevylí. Ať to nevylijete správně. Teď mamce necháme, jo? Tak Teď dej. mamce, teď Tak mamce. teď mamka. Teď mamka.